Takže ahoj, já teda předem chci poděkovat Vyškomerovi Ostravská paraškovací, který mi dal možnost se vyjádřit k tomu, co uvidíte na záběre. Nechci se tady nějak omlouvat, vymlouvat. Prostě co se stalo, to se stalo. Je to takový příběh o činech a následcích. Jezdím pasivně agresivně, snažím se, aby ostatní účastníci silničního provozu se cítili se mnou v provozu v bezpečí. Začínám takhle brzo právě kvůli tomu, abych vám ukázal, že se snažím prostě být ohleduplnej. Tohle to, jestli v Plzni znáte, je taková zajímavá křižovatka, kdy se z levého odbočovacího pruhu doprava musí trolejbus si napojit do pravého pruhu. Já se tady vždycky snažím těm trolejbusům dát nějakou přednost. Jako vidíte tady na záběru. Ovšem, moje agresivní jízda tenhle den, v tuhle dobu, jako vidíte za chviličku, má svoje následky a má samozřejmě i příčinu. Tady je bohužel vozidlo údržby. A v tuhle chvíli, když bych byl... Ne když bych byl já. Když by byl řidič téhleté plošiny o něco rychlejší, mohl se mu hodně těžce ublížit. Teď zpětně to vím. Ale v tu chvíli prostě mi to nedocházelo. To, co se stalo, toho opravdu lituju. Už jsem i volal na dopravní podnik, který zajišťují servisy a údržby světelných křižovatek, takže moji omluvu předají, psal jsem teda i e-mail, ale prostě tohle je věc, která mě mrzí. A nemrzí mě jenom kvůli tomu, co následovalo. Teď trubka. Upřímně přes tu hrubu jsem ji vůbec neslyšel. Jak jsem říkal, nemrzí mě to kvůli tomu, co se stalo potom. Mrzí mě to kvůli tomu, že jsem někomu mohl těžce ublížit. Nebo ho zabít. Žlutá, zelená, jedu. Ale je následek mých činů. A pokud budete ještě chvíli poslouchat. Ano, kurva, bouknutí dveří. Autobusák jezdí jako kokot. Málem si mu tam urval dveře. A já se tady jak kokot snažím obhájit. Možná ti, co jste zažili nějakou autonehodu, budete vědět, jak se v tu chvíli člověk cítí, prostě svět je na ně zlej, na vás zlej. Ale další komentář. Beru k srdci. To prostě čin a následek. Nebudu se tady vymlouvat. Říkat, že jsem měl nějaký těžší den nebo takhle. V žádném případě. Prostě to, co jsem udělal, je neomluvitelný. To, co se stalo, mi patří.
Já ještě teda jednou chci poděkovat Ostravský práškovací, že mi umožnil s vámi sdílet tohle sto. Jezděte opatrně. Jezděte klidně i agresivně. Ale vždycky počítejte s nějakýma následkama. Díky a ahoj.